Všichni známe řecké bohy a jejich slavné příběhy. Pokud jste ale byli pozorní, tak víte, že tyto příběhy se staly před mnoha tisíci lety. Za tu dobu bohové zlenivěli a přizpůsobili se lidem. To by se ale ovšem mělo brzy změnit. Zeus volal božstvo na božský sněm a tak se všichni okamžitě vydávají na cestu. Teda, skoro všichni. Někteří mají jiné priority. Zatímco zbytek bohů putuje na Olymp, Dionysus už je zase pod obraz. Už zase. Stavej. Slavíme. Stavej. Slavíme. Ne. Už to nepij, zahoď to. Hej, kde mám koně? Asi budeme muset jít pěšky. Na bájném Olympu se schází bohové, aby rokovali o nadcházejícím plese bohů. Plánovali řešit program, hudbu, výzdobu a hlavně lístky. Lístky, které byly uloženy do jisté hnědé brašny na jistém hnědém koni. Ticho! Tak co ten božský ples? No, máme problém. Ztratil se kůň i brašna. Ještě mi řekni, že v té brašně byly i lístky. Než se ty hodiny přesypou. Chci mít ty lístky na stole. Bohové si s tímto těžkým úkolem nevěděli rady. Rozhodli se proto vyhledat pomoc orákula. Orákulum všemocné Delské, pověz nám, kde naše lístky vězí. Řekni nám, kde jsou naše lístky a kdo nám je vzal. Pomohu vám, ale nejdříve se musíte snažit vy. Zloděj cestou 3 lístky mi trousil. Přineste mi je a pomohu vám. Další kroky našich hrdinů směřovaly do hor. V horách je totiž na věky věků ke skále připevněn Prometheus. Již jednou jemu kradl oheň, tak proč by v tom nemohl mít prsty znovu? Tady by to někde mělo být. Tady nahoře. Nemáš náhodou koně? A brašnu? To ne, ale mám tu lístek. Když nám ho dáš, tak tě pustíme. U Prométea byli bohové úspěšní, proto se vydali k dalšímu starému příteli, Sisyfovi. Ten, jak je známo, za trest valil do kopce obrovské břemeno. Kámen, nebo v této levné verzi příběhu, pneumatiku. Ale po mnoha letech utrpení svůj úkol splnil a nyní už si užívá odpočinku. Neviděl jsi naše lístky? Ne, táhněte. Ani koně nebo brašnu? Co?
S tím je to marný, jdeme pryč. Hele, tady něco je. Bohové tak nalezli i druhý lístek. Ovšem, za cenu Sisyfova dalšího utrpení. Ne, že by si ho teda nezasloužil. Vy kreténi! Počkej! Čekej! Poslední lístek se vydávají hledat na území Sirén, bájných bytostí, které dokážou svým půvabným hláskem vábit vše živé. Upsík, já jsem je asi zapomněla. Tak to vyřešíme jinak. V bájích byly sirény vykreslovány různě. Krásné ženy, ženy s poutvemi, ale toto je jejich jediná a pravá podoba. Odvažte mě! Pusťte mě tam! Já chci za nima, pusťte mě! Odvažte mě! Já je chci! Mám ho. Konečně shromáždili všechny 3 lístky. Teď už jim jen zbývá vyslechnout si věštbu orákula. Tak tady to máš. V Javorovém háji na vás čeká. Před vaším výkonem věnečkem smeka. Čeká vás uznání největší ceny od Matky Bohů, Diovy ženy. Gratuluji, obstáli jste v mé zkoušce, tak teď mám jistotu, že obstojíte i ve všech ostatních. Hej, a kde mám koně? Tento příběh tímto končí, ale dobrodružství božské oktávy teprve začíná.